Tak já začnu. V tuto chvíli já vám zkusím jakoby ukázat, jak můžete pracovat, pokud možno hlavně s tou kartou technologií, jak získat informace a jak to není úplně jednoduché, jak si myslíte. My jsme se snažili to udělat, řekněme, s jakoby přátelských využití pro laickou veřejnost nebo pro průmysl i státní sektor, tak aby ty indikátory byly jednoduše součtovatelné, násobitelné a zároveň jsme měli nějaký, řekněme, Uh, reflektivní informaci, kterou z toho získáme. Uh, v první fázi uh, tato přednáška se uh, implementuje technologie na snižování emisí CO2, tak já představím, co tím je myšleno. Upozorňuji dopředu, neznamená, že to chci implementovat na zdroje v České republice. Je to jenom o tom, že to je něco, co ukáže tu komplexivitu vlastně těch technologií a její. Představíme si, jak vlastně komplexní musí být ten model Zia, ten software Gabi nebo jakýkoliv jiný software, že to není vlastně jeden model v reálu, a jak vlastně vypadá ta emisní pápa, jak se s ní dá nakládat a jak se vlastně ta implementace může vlivět na úrovni sektoru nebo vlastně i zdroje v tohohle aspektu. Co jsou technologie snižování emisí uhlíku? Obecně asi známý jako Carbon Capture. V tuhle chvíli je to technologie záchytu CO2. Obecně se jedná o celý komplex technologií, nikdy nemáte jenom Carbon Capture. Mnohdy do toho zahrnujete transport, využití a skladování. A je nutné si uvědomit, že tyhle technologie, a dost často ty technologie, které čistí ty emise, mají vysokou senzitivitu na nečistoty nebo jiné emise. To znamená, že fakticky vy musíte vytvořit skupinu technologií nebo upravit tu technologii tak, abyste vůbec mohli tu ty emise nebo ten odpad do té technologie vůbec poslat. Uh, proto napřed vlastně na tom obrázku je vidět, uh, tohle to je zrovna z Precombustion, který už v tuhle chvíli nemáme, že vlastně, když mluvíme o implementaci téhle technologie, tak vlastně v rámci toho vždycky musíme upravit tuhle technologii, aby jsme dostali, řekněme, určitou čistotu tohohle produktu, který potřebujeme a zároveň například uh, udrželi parametry kvality toho produktu, který produkujeme jako primární. A to může být bez větších ztrát, což může být určitý challenge. Jenom pro představu, je to komplexnější systém, který musí být promatován. to bylo z jednoho projektu vlastně řešeného před asi sedmi roky s kolegy, který jsme se tím zabývali. A vy jste se viděli, protože vlastně ty technologie z hlediska, hlavně třeba i možností využití odpadních tepel v rámci procesu, vlastně otázka, jak rozdělíte dopady mezi jednotlivé produkty, protože v tu chvíli se i teplo stává produktem například té technologie, nebo máte odpad, který z toho stává se produktem. A to bývá třeba hodnocení LCA trochu challenge nebo trochu výzva a je nutný najít nějaký jednoduchý způsob, jak ten aspekt do toho zahrnout. Z toho důvodu my jsme vlastně ty modely vytvořili trochu jako blokové jednoduché schéma s tím, že vlastně, abyste mohli implementovat, tak musíte vytvořit systém modelu pro dočištění kyselých složek, protože standardní emise, které tučka všechny zdroje splňují z hlediska BAT, jsou nedostatečné pro jakékoliv technologie na záchyt CO2. Z hlediska nejen provozu, nejen ekonomie provozu, ale z hlediska problematiky čistoty výsledného produktu CO2 pro transport nebo využití, ale i problémy vysokých ztrát, protože vlastně zanesete ten vlastní materiál, řekněme médium, aditivum, když mluvíme o technologie záchytu a tím pádem snížíte vlastně, řekněme, si k těm jednotlivým prvkům. Samozřejmě musíte snížit emise dusíku, odstranit pevných částice, mnohem níž než je tečka a musíte zahrnout, a to je velmi klíčové, takzvanou purifikaci a chlazení na provozní teplotu. To znamená, že musíte zahrnout minimálně snížení na adsorbčním chlazení, ne, ale k chlazení. To znamená, že v standardní technologií my mluvíme o teplotách minimálně kolem 40 až třeba minus 20 stupňů a vy jste to dostali na tu technologii záchytu CO2. Proto jako my mluvím o tom, jak komplexní to může být, že to není o jedné technologie a ten, ta metodika nebo i ta databáze se snaží tvořit tak, aby byla vlastně využitelná, že budete sčítávat jednotlivý indikátory. Prostě jste viděli tu sumaci, Dvojitou, která vychází z toho, že tam implementujete jednotlivé stupně technologií, snížení dané emise vůči emise a následně je musíte doplnit. A upozorňuji na tom, že technologie záchytu, to, že CO2 zachytíte, neznamená nic, pokud k tomu nedonutíte, co s tím uděláte, jak to budete skladovat nebo případně využít, protože to bude klíčový. Jenom opakuju, právě proto, jak jsem mluvil o tom, že tam je ta dvojitá suma, právě proto, že budete sčítat některé technologie a proto ty indikátory v, v tomhle modulu nebo v téhle tabulce jsou staženy na záchyt jednoho kilogramu dané emise. To znamená, že pokud se bavíme o selektivní katalytický, máte tam označený NOx, tak tohle EF znamená záchyt jednoho kilogramu emise NOx pomocí této dané technologie a maximálně minimálně, maximální hodnotu, ke kterou dosáhnete, je třeba 120 mg na normální metr kubický. Dál už ta technologie ne, že by nefungovala, ale budete tam s proměnutím rvát víc špavku a nebo víc euh, amoniaku, než vlastně snížíte a tím zvýšete mnohem výrazně, že vám ta vlastně environmentální stopa skočí velmi vysoce. Z toho důvodu je nutné si i omezit a vybrat technologie, která vám umí dosáhnout a upozorňuji, že standardní technologie na carbon capture požadují 40 mg, spíše 20 abyste nedosáhli toho, že vám ten nitrogen oxák skončí v tom vlastně té směsice odvojky. Od jenom pro představu, právě proto, když nám zahrnujete jenom tu technologii pro ten vlastní dočištění, který potřebujete před vstupem do té záchrany, tak vlastně paradoxně můžete zvýšit jak uhlíkovou stopu, tak můžete zvýšit vlastně environmentální stopu. Právě proto, že některé technologie právě tou emisí může dostat k tomu breakpointu, my když říkáme, kdy vlastně přidáváním sice jsme možná schopný dosáhnout těch emisních limitů, který požadujeme, ale za cenu za to, že zvýšíme environmentální stopu toho daného. Pokud následně pak implementujeme vlastně tu technologii záchytu, dokážeme snížit vlastně environmentální stopu. Upozorňuju, že ne vždy to je, že zachytím 90%, snížím uhlíkovou stopu o 90%. Upozorňuji zejména, tohle funguje možná u velkých spalovacích zařízení, kdy to vlastně, jak jsme viděli, tvoří vlastně přímé emise a s nimi přímé emise z CO2, zejména uhlí zemního plynu, dopady třeba 70, 80, 90 tak můžete zažít relativně vysoký skok dolů. Například u právě oblasti výroby železa a ocely je to paradoxní, kdy výroba železa a ocely z hlediska sektoru je kombinace výroby a i kdybyste chtěli implementovat, tak část té výroby je stáně nově elektri elektrifikována. A v tu chvíli, kdy vidíme, že trend elektrifikace míří k dekarbonizaci díky obnovitelným zdrojům energie, případně jaderné energetiky, tak právě ten podíl těch přímých emisí vlastně na, na, té výrobě, na tom tunelu, na té uhlíkové stopě nebo i environmentální, je třeba pouze 30%, 40%. Tam problematika například bývá právě nakládání s těmi odpady a mnohem většího přínosu dosáhnete, pokud se zaměříte na to, jak efektivně naložit s odpady, s pevnými odpady, z těchto procesů získání jako cených materiálů pro surovinu pro jiný průmysl nebo zpětně využití pro přímý průmysl. Když mluvíme o té environmentální mapě, tak já jenom vysvětlit, jak jako funguje. Jak jsem říkala, je to vstažený na jeden kilogram záchytu. To znamená, že násobíte to vždycky množstvím a vlastně ta nula znamená, že vlastně jste na breakpointu. To znamená, že vlastně vám to, že to, co jste do toho vložili a pokryli, tak vám vlastně pokryl ten benefit z toho, že jste vlastně zachytili CO2, to znamená, že jste ho neemitovali. Je to vlastně rozdílová metoda. Tady vidíte závislosti například na spotřebě energie pro vlastně záchyt jednoho kilogramu CO2 vůči vlastně účinnosti záchytu a můžete zjistit, jaké je tzv. kolik množství byste měli zachytit při určité, řekněme, energetické náročnosti, tak, abyste dosáhli nulové, jakoby, tak, aby se pokryl ten benefit z toho, že zachyťujete. Problém je, já upozorňuji dopředu, že tohle je čistě jenom ta vlastní technologie amoniakový vypírky. Takže abyste tohle, musíte tam k tomu dočítat ty další technologie, které musíte zařadit a vlastně se součtovat. A vidíte, že ten breakpoint dostanete úplně jiný, když zahrnete tu environmentální stopu, Právě proto, že do toho vstupuje ta vlastní spotřeba té energie, kterou tam máte, ale zároveň i vlastně výroba těch vlastně sorbentů, solventů, aditiv, který potřebujete proto, aby vlastně ta technologie jakoby fungovala, jo? aby sorboval to CO2. Jo? A proto vidíte, že na té uhlíkové stopě paradoxně vidíte, že i když zachytíte třeba nějakých 10%, tak vlastně jste velmi, vlastně tak už se blížíte k nule, nebo jste dokonně negativní. Protože jakýkoliv kilogram zachyceného CO2 má právě vliv na tu uhlíkovou stopu, protože je to vlastně hodnota jednak ku jedný. To je ten, jako řekněme, matematicky jednodušší model. Proč tomu tak je? Právě proto, že tam musíte zahrnout ty další technologie a proto já bych ráda jenom informovala, jak jsem ukazovala, Musíte si uvědomit, že právě některé technologie neovlivňují uhlíkovou stopu a je to právě například denitrifikace, ale je to i snižování uh, rtuti, kysel, dalších kyselých složek, kdy paradoxně dochází k tomu, že vlastně vy zvyšujete klimatickou změnu tím, že implementujete technologii snižování NOXů, a velký problém bývá i breakpoint například najít u technologií uh, takzvané selektivní katalytické redukce, kde je velmi důležité, jaký používáte katalyzátor a jestli jste schopný ten katalyzátor zpětně jako odpad využít. Pokud ne a musíte ho anfilovat, tak nenejdete žádnou jako z hlediska environmentality, je velký problém, je každá implementace té technologie vám paradoxně zvýší environmentální stopu a zvýší uhlíkovou stopu. Je nutné teda, řekněme, dávat velké pozor i na tyhle aspekty. A, pardon. Ja? Jenom pro představu, abych vám zahrnula, co může způsobit, když zahrnujete amoniakovou vypírku a vliv skladování nebo například využití CO2. Tak na, řekněme, tomto obrázku vidíte, co jste viděli předtím, čistě bez skladování, vidíte, že máme nějaký point a že už vlastně z hlediska uhlíkové stopy se nám vyplácí zachytávat 10% což je jakoby relativně malý, když budeme vědět. Pokud ale zahrneme to, je, co je potřeba na skladování, což se myslí i transport, dočištění toho CO2, tak ten break se nám vlastně posouvá k nějakým 80%. A mluvíme o skladování, nikoli využití, protože u využití je velký problém, že to využití musí být do pevných struktur. A to upozorňuji dopředu, minimálně mineralizace a optimistická verze, vyrobím z toho metanol, tak z hlediska, ne LCA, ale z hlediska i celé jakoby řekněme, odborní, odborné skupiny, která se zabývá. Metanol by mohl být užitný jenom, pokud by byl použit jako chladivo nebo jako médium v tepelných čerpadlech po dobu minimálně 20 let provozu, kdyby se dalo říct, že vlastně alternativně nahradíme jiné chladivo, například nebezmeční, aby si vydělal na to. Což jako v dnešní době je to spíš uvažované jako palivo pro spalovací motory nebo jako systém skladování. Takže na to být člověk musí být velmi verzní. Chtěla jsem tady ukázat ještě jeden graf, ale dozvěděla jsem se, že z hlediska implementace do Maraska kraje, tak jsem zjistila, že, jsem zapomněli, že jsme možná zapomněli na jeden aspekt, který může nastat, jak snížit environmentální stopu kraje České republiky a spor, teoreticky ty průmyslové podniky zavřít. Což je jako paradox, je to speciální aspekt. A to znamená, že my vlastně z hlediska hodnocení na úrovni krajů a na úrovni možná i České republiky musíme zahrnout ještě jeden aspekt, protože zavření těch zdrojů je jedna věc. Druhá věc je, že produkují produkty, které my potřebujeme a budeme muset dovážet. Fakticky my, řekněme, posuneme náš problém do jiné oblasti a musíme zahrnout do toho asi aspekty optimální spotřeby toho daného produktu a výroby z externích zdrojů, to znamená, že nějakých indikátorů, které budou schopný i tenhle aspekt zavrhnout, tak aby bylo možné shodnotit, jestli doopravdy opravdu šlo k přínosu nebo k negativnímu přínosu. I z hlediska lokality, věřím na 100%, vyšlo k lepšímu přínosu z hlediska emisí, přímých emisí a spol. Závěrem. Vlastně ten parabát, jeho cílem není to, ale vlastně, když implementujeme novou technologii, musíme si uvědomit, že to je vlastně nutná optimalizace celého systému. Věc to je komplexní. Proto je nutné si uvědomit, že vlastně ty environmentální indikátory jsou z hlediska jedné technologie, bude součet několika indikátorů technologií, které musím implementovat. A pokud možno, pokud se chci inspirovat jako průmyslový nebo státní podnik, jaká by měla být minimální účinnost, minimální spotřeba nebo jaký to bude mít vliv toho breakpointu, k tomu vlastně jsou vytvořeny provozní emisní mapy, které by měly říkat, tady je ten breakpoint, ke kterým bychom se měli u té technologie dosáhnout. Ale pouze pro hodnocení té technologie musíme zahrnout i ten zbytek. Jak říkám, odhadne to ten optimální provozní podmínek toho z pohledu pouze environmentálního hodnocení. A ta databáze Parabat je nastavená tak, že ty indikátory, co se týče těch technologií, budou stanovena, jsou stanovené na 1 kilogram zachycené snížení emise nebo nakládání s daným odpadem. Bude to právě propojený s databází Parabat a bude to právě v případě, že tam potřebujete technologii na úpravu odpadu před tím, než je ho možné nějak s ním nakládat. Uh, Souhodný indikátor bych ráda řekla, že zase je to indikativní hodnota. Bude to hodnota, za která se můžete vidět, ale pokud chcete získat reálnou hodnotu, je vždycky nutné to ověřit komplexní LCA analýzou. Protože i ty naše modely vychází sice z reálných podmínek a z dat, které jsem získala uh, ze spolupráci s kolegy, kteří se zabývají, řekněme, polyempirickými uh, rovnicemi těch závislostí, ale stále každá technologie je unikát. Děkuji za pozornost. Děkuji. Já bych sem rovnou vystřel první dotaz. Děkuji za přednášku, mě se to hrozně líbilo, protože velmi často, když se uvažuje o CCS, a budeme tady zítra mít vlastně i prezentace od kolegů z projektu SEPIA, který vlastně dělá modelování vlastně do roku 2050, klimatický scénář a tak dále, tak mě by hrozně zajímalo, jestli vlastně v těch nákladových křivkách který třeba udává OECD nebo eh, environment, eh, ta energetická agentura, jestli vlastně jsou zahrnutý už ty dodateční náklady vlastně na ty technologie, které jsou předstupeň tomu, aby to CCS vůbec mohlo fungovat. Uh, já si myslím, že částečně někde ano, někde ne. Tam je otázka, o jakého paliva, protože samozřejmě u zemního plynu oni neočekávají, že je to potřeba. A hlavně je problém, že oni vycházejí z nějakých dát asi čtyř výrobců nebo pěti výrobců. Vlastně v tuto chvíli na světě jsou jakoby z hlediska TRL8, 9 nebo v reálném provozu asi pět typových technologií. A uh, oni ty technologie jsou schopné v určitou dobu provozovat i bez těch jakoby, záchytových systémů. Většinou je to řešený tak, že ty tohle se zjistí až dlouhodobým nebo určitým provozem. A uh, podle mě oni vycházejí z nějakých informací, které vydávají ty výrobci nebo ty uh, lidi, kolegové, co se tím zabývají a s nimi spolupracují, v zahraničí. A my tady snažíme jakoby, tlačit, že ano, potřebujete doplnit tohle a tohle, ale tím, že každá ta technologie je fakticky unikát každý to palivo je tak fakticky unikát. tak někdy to není ani o tom investičně, ale spíš. Provozně ověřit, jestli ta technologie třeba na ocíření to umí udělat, anebo jestli je výhodnější tam dobudovat například jednu kolonu, když mluvíme o minekový vypírce, která primárně bude propírat při nižších teplotách síru, vodce pro kyselý sošky, vytvoří stabilní soli a až pak to pošlou do toho ale mnohdy se snaží primárně to zkusit jakoby využít s těma technologiemi, které tam jsou. A těch technologií není implementovaných moc. Je nutný říct, že to je furt teoretická rovina. V reálu uh, znám asi čtyři reální aplikace, kdy jedna je vlastně testovací v Kanadě, ta asi největší na černouhledným zdroji. A tam je aminová vypírka, a, ale fakticky ty to tam pro proto, aby to tam vypadalo, jako mají zkušenosti, ale vlastně je to jenom ukázkový zdroj, aby ukázali kanaděň, že to mají. Pak je vlastně ty testovací jednotky, které jsou v, v Norsku, ale stále ty jsou relativně malých výkonů a jsou většinou na plyn. To znamená, že to je relativně čistý palivo a relativně otázka NOxů, když zahrajete Amerikou vypírku, tak vlastně je to jenom stupeň předstupení těch technologií. Spíš jde o to, že musíte volit, která technologie je proto vhodnější. Protože třeba, když jsem byl v Norsku, tak nám tam představovali vlastně plán na to CCS napojit na jejich spalovnu komunálních odpadů v Oslu. Že jo ale s těma informacemi, co teď říkáte, tak problém není objem, ale problém je pro tom složení toho, toho, plynu, protože u té spalovny je to ještě jako větší divočina. Než... Není to úplně. Tam výhoda té spalovny sama o sobě, tam je pár věcí, které je specifický, ale musíme si vědomit, že spalovna je vlastně vyčišťuje, aspoň co se týče těch vstupních spalin, na nejmenší možnou čistotu. Jo. A když srovnáme ostatní velká spalovací zařízení, tak spalovna ta je úplně někde jiné. Jo. Té, ty limity z hlediska bezpečí, z hlediska to jsou úplně nízko. Je otázka, co použijou samozřejmě za to. A druhá věc je otázka, jestli to budou využívat nebo transportovat. Já vím, že to chtějí, stavějí transportní trasu, ale pokud vím, stále nemají postavenou tu koncovku. <laughs> to znamená, že ono postavit carbon capture není tak jako složitý, protože zjistíte až potom, když to začnete skladovat a vybouchne vám ta trubka, jako že, to je, že to není úplně, že ten minimum, co jste tam měli, vám způsobilo, že to reagovalo zejména s vodní párou, vytvoří se kyselina a při těch tlacích, že to je vlastně 110 bar, už je vysoký.